Ahoj děti, na straně nadepsané F1 se pustíme do prvního cvičení, kde nahlas přečtěte zadání. Opakuj, máme zde básničku k novému písmenu F, kterou budu číst a vy budete po mně opakovat, ale máme zde už část žáků, kteří chtějí číst se mnou, takže klidně můžete. Má to ale jednu podmínku: vždycky na konci řádku musíme počkat, aby ti, co chtějí jenom opakovat, tak aby na to měli čas. Jdeme na to? Výborně. Takže čteme a potom opakujte. Flíček je můj nový pes. říká žovce Filip dnes. Běhá se mnou, skáče hafa. Na kočku však vrčí rafa. Výborně. Ti, co opakovali, opakovali skvěle. Ti, co se pokoušeli se mnou číst, výborně, taky dobrá práce. Nyní úkol samostatný. Prosím vás, v celé básničce najděte všechna velká i malá f. A na to si prosím na chvíli přerušte video. Až to najdete, vraťte se, porovnáme řešení. Tak, dejte se do práce. Máte, najdu to. Tak jdeme vyhledávat, vy mě zastavujte. Flíček, jo, už slyším první stop. Tady hned na začátku, velké F. Flíček je můj nový pes, takže tady nic dál. Říká Žovce, Žofinko, tady máš F. Filip, dnes ještě něco na druhém řádku. Říkáte, že ne. Třetí řádek. Běhá se mnou skáče. Rafa, rafa, tady až na konci. Člověk by to klidně přehlédl. A dál na kočku však vrčí rafa. Rafa, tady. Jeden, dva, tři, čtyři pět. Já jsem našel pět, vy také. Tak fajn. Druhé opakování. Opět rozdělte se na skupiny, někdo třeba už chce se mnou. Jdeme na to. Flíček je můj nový pes. Říká žovce Filip dnes. běhá se mnou, skáče hafa. Na kočku však vrčí rafa. Dvakrát jsme si řekli básničku, upozorňoval jsem na obrázky. Proč? Protože si nyní básničku společně řekneme podle obrázku. Jdeme na to. Flíček je můj nový pes. Říká žovce Filip dnes. Běhá se mnou skáče hafa. Na kočku však vrčí rafa. Nyní, prosím, přerušte video a samostatně podle obrázku řekněte básničku. Až to dokážete, vraťte se a řekneme si to ještě jednou společně. Vidíte, že vám to šlo. Tak ještě jednou společně, jak jsem sliboval. Flíček je můj nový pes, říká žovce Filip dnes. Běhá se mnou Skáče, hafa, na kočku však vrčí rafa a vy nebudete rafat, ale říkat novou básničku k písmenu F.